Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme nový video z OMSI 2. Máme tady novou verzi mapy Pražský Citybus, která přidává linku 180, která vede tady z Davids na sídliště Řepy. Už je teďka linka 180 a linka 143 v jedné mapě. 143 už můžeme pár let znát, nebo pár měsíců. Ne, to vyšlo někdy v průběhu minulého roku, mám pocit. Tak ta vede tady vlastně z Davids na stadion Strahov. Takže teď se to spojilo a máme 143 a 180 v jedné mapě. Vlastně nastal podobný scénář, jaký nastal v minulosti, kdy linka 219 doplnila linku 235. Je to od autora Jakub Kadleček, takže ten je známý vlastně svým projektem Pražský Citybus a musím říct, že se na to extrémně těším. Je to moje premiéra, takže ještě jsem tady tu linku 180 nejel, takže se na to fakt těším. Máme tady dneska autobus Karosa B951E, takže jakoby ta modernizovaná faceliftová verze. Už máme okna uchycená v gumě a nelepená, takže se na to fakt těším. Tak jo, takže už žádný okecávání a jdeme na to. Tak, autobus asi nemusím úplně představovat, to všichni známe, je to klasická karosa 900, která dřív byla přibalená k mapě Pražský Citybus linka 219. Tak, můžeme zavřít teda dveře. Nastartovat, zařadit Dčko, odbrzdit a světla. Světlo ve voze ještě nemusíme rozžínat, máme tady přece jenom půl druhé odpoledne. Ty jo, máme tady fakt hodně lidí teda. Nástup zadníma dveřma krásně. Ale co to mačkám. Tak, počkáme, než nastoupí, můžu pustit kameru. Nějak kameru jsem trošku zmenšil, jak vidíte, ještě jsem mu i posunul od okrajů. A myslím, že to vypadá trošku líp. A zmenšil jsem mu z toho důvodu, aby bylo třeba trošku víc vidět na interiér vozu. Tak, já se semka dám ještě přepnu odchylku. Tak, takhle je to totiž pro mě lepší. A zapnu si navigaci, protože upřímně fakt tu 180 jsem ještě nejel. Takže nevím ani moc, kudy mají jede. Máme vlastně stejnou trasu s linkou 143 až po vozovnu Strašnice. Strašnice? Střešovice, ne Strašnice. Stopletu. Střešovice. A od vozovny Střešovice už máme svoje zastávky. Tak, můžeme zavírat. Pecka. A jedeme. A teď jsem měl, myslím, ale ohlásit. Linka 180, směr sídliště Řepy. Teďka ještě, nevím kolikrát to mám zmačknout. Davidská, přestup na metro a příští zastávka Kavkova. Tak a myslím si, že ještě jednou teď mě to ohlásí příští zastávka Kavkova. A nebo už to takhle nechám. Doufám, že to mám dobře, uvidíme. Ještě, no ještě jednou. To zmačknu. Příští zastávka Kavkova. A je to vždycky jako složitější prostě, no, tady s tím počítačem. Když to správně člověk neodkliká jako ty další zastávky, tak je to pak takový složitější. Tak a už tam máme hozenou Kavkovou, na které máme až za minutu odjezd teda. Muset jet maličko pomaleji, protože tady ty jízdní doby jsou takový ostřejší. Kavkova, příští zastávka Prašný most.
ale já to furt letu do tlačítka zase na ty dveře. Tak, Kafkovou, to ještě známe z linky 143. No až za půl minuty vody jest, jo. No. Já vždycky prostě, já už to ani nebudu říkat a já prostě ty odjezdy vždycky budu stříhat a teď teda počkáme, už máme jenom 18 vteřin. Takže můžem počkat, ale od dalších zastávek, když tam budu mít prostě nějaký nadjetí, tak to automaticky stříhnu a už to ani nebudu říkat, protože tady se může na téhle mapě stát, že prostě budeme jezdit trošku před časem, protože tady ty doby mezi zastávkama, ty jízdní doby mezi zastávkama jsou trošku fakt moc dlouhý, se mě zdají. Ale to je na všech pražských mapách, no. Tak ono, jak tady totiž není jak v reálu takový provoz, tak se prostě nepočítá úplně s nějakým zdržením a můžu tady klidnět furt 50, že jo. Takže já to chápu, ale bohužel pak musíme čekat. A jak je to všechno udělané jakože podle reálu, takže i ty jízdní doby jsou jakoby podle reálu, jsou reální jízdní řády a tak dále, tak vlastně pak je tady problém, no. A teď třeba máme jízdní dobu docela v pohodě, jo. Teď máme za 10 vteřin odjíždět z Prašného mostu, což to ani nestihneme. Tak tady teďka na koleje. Na čočkách mám volno. Prašný most. Příští zastávka vozovna Střešovice. Tak, příští zastávka vozovna Střešovice. To ještě známe. Tady z linky 143. A pak už vyjedeme na nový úsek. Na to se fakt těším. Tak, teď tady ještě počkáme na červenou. Na vozovně máme být až za jednu minutu. Ale tak, kdybychom tady měli zelenou, tak je to horší, to je pravda. Ty jízdní doby mě dělají prostě na hodně mapách problém, no, protože jsou někdy fakt moc dlouhý, zbytečně dlouhý. Protože fyzicky, a to já nejdu nějak jako rychle, jo, ale fyzicky tam jsem prostě za daleko kratší dobu, než je napsaný v jízdním řádu, no, je to takový zvláštní. Fakt zvláštní. Vozovna Střešovice, příští zastávka. Můžeme se na tu budovu na vozovny podívat. Jinak příští zastávka na Petince, to jsem zapomněl, že vám mám nechat asi puštěný, když jedeme nový úsek. No, tak tady máme krásně vymodelovanou tu vozovnu. Tady je takhle aj označník, jo, zastávkovej. To nevím, proč tady je. Zajímavé. Máme tam něco napsaný. Laurová, to asi nebude úplně správně. A tady na těch označníkách... Vozovna Střešovice. Příští zastávka je na Znamení, teď nám to řeklo, takže... Takže vyrazíme, máme půl minutky zpoždění, takže akorát. Tak, zasla šipka, takže bychom už mohli mít teďka zelenou, prosím, asi ne. Tak a my tam dole právě, tady pod tím kopcem, nebo za tou křižovatkou, tak nepojedeme doleva, jak bychom jeli na lince 143, ale jedeme rovně.
takže se ani nebudeme dávat do levého pruhu. Zůstáváme tady hezky v tom pravým. Ale je hustý, že prostě ty dvě mapy jsou teď jako spojený dohromady. Tak ono to dává největší smysl, že jo. Je to vlastně jakoby nová verze té mapy, kterou už známe. No a teď jsme teda v nový... Tady jsme takhle v nové oblasti, kterou neznáme prostě. Tady je, jo, tady jsou nějaký takový ty přemostění a tunely. Vlastně tady se najíždí na Pražský okruh. A tady máme zastávku takhle, OK. Na petice. Příští zastávka Kajetánka. Kajetánka. Tak co tady ještě jezdí za tu linku? Kam jsem tu jel? Ještě tady jezdí 174, OK. No a tady můžeme vidět tunel. No pěkný. Jako to je fakt teda, tady máme zastávku v druhém směru, tam napravo. No tady. Na Petince. Tyjo, hustý, jako fakt teda. Mazec. Tak zavřeme a vyrazíme, máme minutku zpoždění. Celkově tady ty modely a těch budov, jo. Fakt to teda vypadá, já zase budu vypadat? Já zase budu říkat celý video, že to vypadá úplně úžasně, protože ono to fakt vypadá úžasně. Tady máme nějaký bytovky. Tady je to takový slabší teda, co se týče nějakých modelů, objektů a tak dále. Je to tady takový nic moc, ale třeba to tak tady v reálu vypadá. Tak tady pozor na ty odbočující auta, ale dobrý. Zastávka Břevnovská. Vystupuje nám poměrně dost lidí. A co jsem tak teda koukal, tak po víkendu tady mají teda asi jezdit solo vozy, solo autobusy. A v týdnu tady asi budou tady jezdit teda klouváky. Snad jsem to teda pochopil dobře. Protože i co se týče AI autobusu tady ve hře, tak jsem tady na té 180, když jsem si připravoval video, tak jsem viděl na té Davidské jenom samý solo autobusy, takže asi to tak bude. Tak, stíháme zelenou na přechodu, paráda. Máme další semafor. Za mě teda trošku zbytečné, když tam je nadchod. Ne. To bude červená jak svině. No. To jsem asi měl zastavit. Nevadí. Zastávka Vypich. Vypich. To je nějaký taky stadion nebo něco, ne? Protože Vypich je známý. Vím, že když já chodím docela na koncerty skupiny Kaba. Aha, my tady máme na Břevnovské ještě minutu a půl. No tak na tom Vypichu právě často vždycky hraje Kabát, takže když mají teda nějaký turné, takže to asi bude nějaký stadion. Tak. OK. Tak, OK, můžeme odjíždět. Thank you.
Máme 2 minuty až 2 čtvrt minuty na vypich. Nevím, jak je vypich teda daleko, ale myslím si, že... Nevím, jak je daleko. Vlastně nic si nemyslím, protože já tu majdu fakt poprvé. Ani to tady v reálu neznám. Tak, je to tady dost do kopce. Co jsem teda četl, tak tady o té lince tak je dost jako... Dost jako projíždí kopcovitým terénem, tak ona Praha je celkově kopcovitá hodně. Ale je to tady prej na té lince hodně kopcovitý všechno. A tady už vidím tramvajový koleje. Takže pokud se nepletu, teda pokud nějak tak jako, jestli mě to došlo dobře, tak tady pojede tramvaj směrem, jak se ta zastávka jmenuje, no, tam pod Strahovem, tam dole, ještě pod tím kopcem je zastávka vlastně té linky 143 a tam se taky míjíme s nějakou tramvajovou tratí, takže to určitě bude tam ta zastávka, ale nevím, jak se teď jmenuje, to bohužel to si nepamatuju. Proti jel kolega se Sorkou. Tady je to trošku teda uší, tak musíme dávat bacha, naštěstí nikdo nejede vedle nás. On ten vypich je asi fakt hodně daleko teda. A už tam vidím v dáli zelený ukazatel zastávky. Tak a tady máme zastávku. Vypich. Příští zastávka Šafránecká. To jako chcou nastupovat předem? Ne. Chcou. To asi stojí na jiný autobus. Tak, z vypichu odjíždíme. S necelou půl minutkou zpoždění. Příští zastávka je na Znamení. Takže příští zastávka Šafránecká. Jdeme tady doleva, OK. Tady vidíme tramvajovou linku 22. Tak, zabrzdíme to krásně. Dostáváme teďka my zelenou, nebo ty auta, co jezdou z toho druhého směru, jasně, no. Tak si tady postojíme, snad to nebude moc dlouho trvat. A za náma tam, no, vedle nás tady kolega. 191 na Petřiny. A už máme teda zelenou. Tak, tramvaj hezky zastaví. Ještě aby ne. To by nebylo dobrý. A jedeme teda kolem nemocnice Motol, co vím. Taková docela velká nemocnice v Praze. Asi docela známá, bych řekl aj. Takže jedeme kolem Motola. Tyjo, tady se to docela stáčí dolů teda. Šafránecké budeme odjíždět teda asi s minutkou a půl zpoždění. Ou, ty jsi nám to tam teda pěkně kolego poslal, ale ještě dobrý. A jo, už jsme tady, ježiš. Šafránecká, příští zastávka. Ty jo, já jsem si ani nevšiml. Se dívám po té Sorce, co nás předjela.
Ona stejně paní neostupuje. Nebo jo? Tak teď jsem z toho trošku blbej teda. Já tam zkusím couvnout. A nevím, asi ne. Asi ne, já nevím. Dveře jsem otevřel. Nastupování tady do toho autobusu normálně funguje, takže nějak nechápu, co se děje. Tady máme kolegu a zrovna tak blbě značku, tak počkáme. Tak, super. Ten s tou sorkou kloubovou už je dávno pryč. Nemocnice Motol. Příští zastávka Motol. Jo, vezeme hodně lidí, teď se tak jako všímám. Se podívám do autobusu, no. Ty, ale proč nenastupují, tak oni fakt nečekají na nás. No, to moc nerozumím, protože někdo nastupuje, někdo ne. Jako je možný, že už máme plný autobus. Poznám to tady někde, tady bych to měl, ne, někde poznat. Kde pak to je? No, nevidím to teda tady nikde. Tak se mě líp čte, ale nevidím to. Ne, nevidím, ale tady jsem teda myslel, že je ta informace. Kompas, tohle nic nevadí. No tak bohužel. Prostě nám nějakým způsobem nenastupují všichni, ale já si myslím, že už asi máme fakt plný autobus, no. Příští zastávka Motol. Tady je vjezd vlastně do té motolské nemocnice. Pozor, výjezd nákladních vozidel. Si odsaď typuju. Je, a nezapl jsem kameru. Nevadí. Tak a tady už máme zastávku, aha. A já jsem myslel, že jsem jel z té nemocnice nějak pozdě, protože jsem se tam ještě kochal tím, jak máme plný autobus. A ve finále jsem tady docela brzo, protože máme ještě 50 minut. 50 vteřin teda. Motol. Příští zastávka Hlušičkova. Tak, vyrážíme krásně ze zastávky. Ze zastávky Motol. Tady jedeme zase hned doprava. Ale jako fakt mě teda ta mapa baví, musím říct. A v nějakým z dalších videích si projedeme druhý směr. Tam teda potom mě napište schválně do komentářů, co byste chtěli za autobus. Chtěl by to nějaký kloubovej. Pardon. Co unavený. Chtělo by to nějaký kloubový autobus. Škoda, že jsme teďka jeli vlastně tu linku 143, že jsem natáčel s tím Solarisem. Jsem nevěděl, že vyjde teďka tahle mapa. Já jsem věděl, že už docela dost dlouho se na ní pracuje, ale fakt jsem nevěděl, že má vyjít teďka někdy, no, takže... Co už? Tak, tady máme čerstvou červenou, takže...
zabrzdím, protože tohle asi bude na díl. A třeba ne. Takže nějaký prostě kloubový, aha, tak nebude. Nějaký kloubový autobus prostě by to chtělo. Pěkný kloubový autobus. To bych chtěl NB18 sorku. To by se tak hodilo, když bych nějakou měl, no. Třeba se jednou nějaké NBčkové sorky prostě dočkáme. Tak slibně tenkrát vypadal ten pack, který jsem sledoval na OMSI forum českým. Ten vypadal tak pěkně. Už byla docela propracovaná kabina, interiér, exteriér taky vypadal. Byl sice rozpracovaný, ale vypadal docela pěkně, takže je to škoda, no. Tyjo, Hrušíčkova, kde pak to je až? Teď už taky jedeme docela dlouho. Jak tahle linka by měla obsahovat 15 zastávek, což si myslím v každém směru. Což si myslím, že je docela... Že to je asi nejdelší... No to určitě je nejdelší linka z těch map pražských citybusů. Určitě. Protože 235 má... Raz, dva... 3, 4, 5 nebo 6 zastávek. 219 bude mít tak kolem 10 zastávek. A ta 143 má jenom... Tyjo, tam jsou snad... 1, 2, 3, 4, 5, tam je 6 zastávek. Tyjo, počítám zastávky a... Zapomenu na tu svou. Hrušičkova, příští zastávka, Slánská. Takže tohle asi bude fakt nejdelší linka, no. Co se týče linek na pražském citybusu. Tak tady můžeme vidět tramvaje, čekají na odjezd. Tady doprava, to je nějaký sídliště. A už jedeme aj spolu s tramvajema. Čekat, já se schválně podívám do toho jízdního řádu. Slánská. Aha, tak my už jsme skoro na sídlišti Řepy. Jo, pěkná budova mekáčů, ale teda tady je. Jako ty detaily a budovy jsou tady fakt teda masakrální. Jo, pěkná budova toho mekáčů a i takový ty dřevěný to obložení, jak tam mají, tak bylo vymodelovaný. Hustý, hustý. Slánská, příští zastávka, Blatiny. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce sídliště Řepy. Aha, takže linka 180 asi pokračuje ještě někam dál, ale tady je prostě nějaká zkrácená verze. OK, můžeme být rádi, že vůbec nějaká verze je. Ten pošťák tady teda stojí dost blbě, takže proto jsem nezastavil až u toho označníku, ale takhle hezky ho obědu. T3, dneska T6, pěkný. Jsem rád, že tady vlastně jezdí ty tramvaje, protože to tady tak dodává tomu tak takový dobrý pocit, prostě fakt jako strašně pěkný to je. Já tu mapu jenom vlastně chválím. Je trošku náročnější v nějakých oblastech, tak máte prostě pod 30 fps a i s nějakým jako nadupaným komplem, ale to prostě to je špatná optimalizace OMSI, no. Tak, tady jsou ty Blatiny. Blatiny, příští zastávka, sídliště Řepy. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce sídliště Řepy. Ok.
Tak, šup, šup, šup. Tak, a jedeme na našu konečnou. Tak, tady vidím, že máme nějaký retardér. Nebo vyvýšený přechod teda. Počkáme na to auto. Ještě jsou pomalí. Tak my ho teda pustíme. Tak jeď, kámo. Ale tak, ježíš, dobře, já se nebudu rozjíždět, jeď. Jako je hustý, že když, že to jako funguje, že když toho, nebo aj to ajíčko problikáte, tak prostě on pojede, to je fakt jako dobrý. Tady máme sídliště Řepy, konečnou zastávku. Sídliště Řepy. Počkat, nebudete nastupovat, že ne? Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Proč? Ne, nechci, nenastupujte. Tak dáme tam nějaký cíl, no. To by měli vystoupit, ne? Když tam hodím... Nenastupujte. Jo, vystupuji. Dobrý. Nevím, jaký ten kód. Dáme tam ještě teda tu 180. Tak. No, hezký. Nevím, jaký je ten kód tady na konečné. Tady na té konečné. Nevadí. Tak, zavřeme. A jedeme tam na odstavnou plochu. Tak, nám už se rovnou přehodili panely. Ty nás klasicky nepustíš, jasně. A kam až můžeme? Ještě máme asi dál teda. Tak nic nejede. Tak a tady máme pauzu hezky. Tak paráda. Tak jo, tak vypnu tu navigaci. Zatáhneme ruční brzdu. Tak zhasnu. Otevřu si tady hezky přední dveře. Můžeme teda vypnout motor. Tak jo, takže jsme na konečné tady na sídlišti Řepy. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože za mě je to pecka, hodnotím mapu fakt hodně pozitivně. Nebudu to nějakým způsobem bodovat, ale mapa se mě fakt líbí, je maličko náročnější, takže na nějaký slabší počítačový sestavy to může být trošku jako hodně náročný, ale reálná mapa z reálného pražského prostředí s reálným autobusem, prostě co víc si přát, jo. Pro nějakýho fanouška městské hromadné dopravy je tohle prostě úplně jako jeden splněný sen, kdy si prostě může zajezdit fakt jako reálnou linku v autobusovém simulátoru. Prostě pecka. Tak jo, takže ještě jednou, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, napište mi, s jakým autobusem bych měl jet druhý směr na tu Davidskou. Jak jsem říkal, měl by to být asi kloubák, aby jsme se projeli tady i s nějakým kloubákem. A napište mi, co si o téhle mapě myslíte. Tak jo, takže už to nebudu prodlužovat a mějte se, zdarec.